Zdravím u nového videa. Dneska si půjdeme projet tenhle snížený a absolutně nepoužitelný Eclipse VG. Jdeme na to. Ukážu ti jednu z prvních výhod tohohle Eclipse. Díky těmhle skvělým žárovkám, které oslňují úplně brutálním způsobem, tak můžeme točit v noci. Pojďme si říct pár faktů o tomhle autě. Jak jste viděli, je to komplet originál, hodili jsme na to jenom podvozek. Mě baví auto v tom, že se tam dá jenom podvozek, VSKF, které tam relativně hezky sedly, a to auto je boží. Nemusíte na tom nic víc dělat. Možná jste tam nějaký jiný volant, ale vlastně se mi nechce do toho vůbec špárat. Co se týká interiéru, je tady pár nějakých malých změn, jsou to budíky, je tady koupená celá tato kaplička kolem budíku, což mě překvapilo, protože jsem to nikdy nevěděl, že to dělá. A ty budíky jsou zasazené pěkně v celém tom plastu, což vypadá strašně elegantně a vypadá to, jak kdyby to tam mělo být. Pak jsou to tyhle budíky, které jsou taky krásně s bužírkou tady vytažené, co se mi strašně líbí. Když se páte, když dám dálkové, tak se změní barevnost těch budíků. Já jsem to nikdy neviděl. Asi to existuje normálně na prodej, ale jsem z toho nikdy nevšim. A je to boží, je to takový doplněk, který mě strašně moc baví. Možná jste si všimli, že trošku kolísají otáčky. Nevím, bývalý majitel mi řekl, že to je proto, že momentálně to běží na dvou jednotkách. Jedna je z 1G, druhá je z 2G. A proto tam svítí motor, svítí hladina oleje, protože, zase to nemám ověřené, ale vlastně první generační motor má jinak čidlo oleje než dvougenerační, takže proto to svítí. Mají to říkat, že si toho jako nemusíme bát. Potom co se týká výkonu, můžu vám ukázat, bylo to laděné na brzdě. Tady máme graf z brzdy. Jo, momentálně je tam 233 koní a 380 Nm. Jede to v pohodě, já od toho auta vlastně ani nečekám nějaký brutální výkon a to, že s tím budu jezdit na okruhu, ale spíš to mám vlastně jako na takové vozeníčko, protože jsme to hodili o zem, protože na to, abych se svezl jako jezdecky nebo řidičsky, tak jsou úplně jiné auta v garáži. A tohle se mi strašně líbí hozené o zem. Jediné, co mi trošku štve, je ten zadní lem, který nevím, proč tak udělali, ale on je reálně takhle hrubý. Takže vy nemůžete vlastně dostat to kolo úplně na hranu toho lemu, protože to není jak třeba u Golfa, že tam je jenom tenký lem, ale tady je obrovitanský hrubý lem, což je trošičku škoda. Je tady nový podvozek, co jsme viděli v prvním díle, nebo v druhém díle vlastně, pardon. Není to komfortní, není to úplně moc funkční, ale je to boží. Mně se to strašně líbí a já s tím chci jezdit po zemi. Předek se musí ještě trošku snížit, protože se mi to úplně nelíbí, jak je ten předek udělaný. Ale na tom ještě zapracujeme, hodíme ho třeba o centimetr dolů a bude to fajn. Teďka na ty VSKF jsou tam trošičku podložky, což já samozřejmě musím mít. A buď tam dáme jiné kola, nebo to necháme tyhle, ještě nevím. Je to zatím všecko v oblacích. Nejsou vyměněné uložení tlumičů, protože jsem samozřejmě chtěl mít ten podvozek tam co nejrychleji, takže musím se pak objednat uložení a dát ho tam. Ale co mě baví, je to, že samozřejmě 2G má standardně atmosférický motor, pokud to není ta nejvyšší varianta 4x4, kterou my nemáme, protože ta už se pohybuje od 500 000 nahoru, což je masakr. Máme tady vlastně motor z první generace, který je oturbený. Není to žádný jako super hrot, ale vlastně jde to pěkně. Mě to baví, je to takový příjemný zátah, jako není to nic, abyste se posrali. Ale je to prostě mega příjemné. Nedokážu si představit, jestli mají do Eclipse ve verzi non-turbo, to znamená originál dvougenerační motor, tak dejte vědět, abych se v tom chtěl hrozně svést. Mě zajímá, jak moc markantní rozdíl tam je. A na to, že to je tak hozené o zem, a mlátí tam uložení, OK, tak jinak je to jako relativně v pohodě. Nic tam jiného nedře, nic tam jiného neškrtá. Je to trošku hlopskané, ale je to fajn. A tak tohle je prostě stand auto, víš co. Mohl bych to dát na vzduch zase, ale prostě já vím, že jsou prostě dva týmy. Tým vzduchové podvozky a tým statiky. A já mám vzducha teďka na Golfu. Není to úplně takový vzduchař, jaký bych si představoval, čekal jsem trošičku jiný, ale nebyl jsem v tom vůbec jako zralý a známý a nevěděl jsem. A
samozřejmě je to boží ten vzduchový podvozek, protože to vyfouknete nahoru, jedete prostě relativně pohodlně, ale statik je statik prostě. Mám to tak třeba, že 65 na 35. 65 statik, 35 vzduch. Jo, baví mě prostě, že je to takový adrenalin se jít svést tím statikem. Hej, musíš plánovat, chápeš, to je, jak když kamo, když si piráti pluli po oceánu, museli plánovat, jak to bude. Tady musíš plánovat, kde, jak je retarder. Je vidět, že bývalý majitel si docela ulítával. Úplně jsem viděl díru kamo, úplně jsem zatáhl. Úplně jsem zatáhl břišáky, protože jsem čekal ránu. Majitel si ulítával dost na ledkách, protože ledky jsou všude. V budíkách jsou vyměněné, tady jsou, pod nohama jsou ledky. V zadních, na zadní SPZ jsou ledky, úplně všude. Ale víš co, ono je to blbost a dodat tomu autu strašně jakoby roky, když to řeknu blbě. Víš třeba na Supře, když se dali ze žlutých světel na bílé žárovky, na ty fotony, tak kamo, to auto prostě úplně změnilo, i kdyby omládlo prostě o pár let. Jinak tenhle Cruiseman je 204 Castle, motor samozřejmě má mnohem méně, protože je dělaný a je swapovaný. Ach, to je bomba. To prostě miluju. Trošku cítím, že to auto je takhle. Že ten předek se musí snížit. Ale tak nedře, no. Já jsem říkal, že dokud si jedu ten patníček tam u garáže, tak je to vysoké. Hej, zajímá mě jedna věc. Já bych na to chtěl rozdělat lambo dveře. Co si o tom myslíte? Podle mě se na to hodí. Já jsem s tím mega spoko. Ani bych neřekl, že to má 230 koní. Řekl bych, že to má víc. Protože ten tah je fakt jako pěkný. Nevím proč, ale když jsme to dovezli i po cestě domů, když jste drželi trochu plynu, tak to auto hrozně cukalo. Furt to cukalo. A teďka jsem to vytáhl z garáže a nic to nedělo. Jede to prostě úplně pěkně plynule. Nerozumím tomu, jak to, že to tak je, ale je to tak. No moc to nesvítí. No jako ty světla to si budem, ta kamera vidí momentálně víc než já. Ale ty vám musím uznat, čekal jsem to horší. Třeba S15 tady jet, tak podle mě kamo jsme mrtví. Máme vybité všechny osmičky kamo, všechny zuby. No. A je to dojeb, ale vlastně není to tak otřesné. Není. Čekal bych to jako mnohem horší. Hlavně při předání jako nic se nevrní kastle nebo motor, že by si nějak třásl. Tak protože tohle je podle mě jeden z posledních eklipsů na planetě Zemi, který není zhnilý. No. Já samozřejmě vím, že určitě budou nějaké, ale moc jich jako není. Pokud se dívá nějaký eklipsař, klidně se ozvěte, rád s váma natočím nějaké videjko. Moc rád. To je bomba. Tam je asi maličké turbo, protože to zabírá fakt krásně od spodku a táhne se to až nahoru. A jak je asi nevíš, že tam je? Já si myslím, že tam je originál, ale nevím. A jsem z toho překvapený. Samozřejmě Beastie Racing je Beastie Racing, tohle je MTS-ko, ale na pohodu. Jediná škoda je, že jsem koupil MTS, které není tuhostně stavitelné. Mohl jsem si naštelovat ještě tu host, ale to už teďka jedno. Ty vole! No, pěkně si zaškrtej, ty svíňo. Já jsem čekal, že to bude úplně nepoužitelné. Ale já ty vole. Jako, jak jsem to viděl na té benzínce. No, ale ty vole. To jde fakt krásně. Já jsem v tom upřímně ještě takhle si nešel projet. Já jsem fakt čekal na vás. Jsem to vezl jenom domů. Ty vole! Kamo, to jde brutálně, hej! To je to dobře. Jako, připomíná mi to vibe Civicu, že tváří se to, že jedete prostě 800 no. A nejedete, ale vlastně mi to v tomhle autě vůbec nevadí. Když se ne, jsem to říkal v prvním díle, že Eclipse je hrozně nedoceněné auto. Nevím, proč se to stalo, přitom to v rychlář by byl dost populární, ale je to hrozně nedoceněné a je to podle mě škoda, protože to auto je pěkné. Furt ho relativně koupíte za rozumné penízky, pokud není zhnilé, pokud je zhnilé sračky, tak si už přidáte jako na starosti. Já nevím, já vím, že s tím někam přijedu na sraz, ať auto tam moc nebude, prostě, chápeš? Já nevím proč, ale možná je to jenom náhoda, možná je to moje nějaká fikce, ale mě hrozně připomíná to auto i interiérem, i venkem Supru. Mm-hmm. Já tomu říkám Baby Supra. Je to taky, no. Protože prostě... Baby Shark Supra. No prostě, jo, Baby Shark Supra, přesně. Protože ty rysy to má a i ten interiér, jasně, není ikonicky nakloněný takhle. Ale je trošku. Ale má podobné rysy a je to celé takové, jakože
trošičku víc situované na toho řidiče. Já vám ukážu motorák a pám se na ty rysy toho auta zvenku ještě. Nemá smysl sedat dozadu, tady se vleze stabík akorát. Co se mi líbí, nevím jestli jsou originál ty sedačky, ale je tady Eclipse, v nich vyražené. A nevím jestli to originál nebo ne, a tady vyhřívání sedaček. Co se na to díval, no? Vidící antena, obrovské plus tohohle auta, miluju to nejvíc na světě. Pan majitel byl úplný magor, kamo, on třeba tady kolem toho dal prostě látku, aby se to nedojebalo. Trošičku handicap, jak jsem vám říkal, je to, že tady teďka dám sotva prst, ale reálně ten lem má tady takovou dloušťku. Já nevím, proč to tak udělali. Oni tam udělali strašně dlouhý ten spojovací plech, který má třeba 2 cm reálně, a pak je ten lem, který je takhle hrubý. To je masakr, takže nebudem schopni v životě to kolo dostat dál. Protože už teď je to fakt tak. Samozřejmě se najdou lidi, kteří řeknou, že jsme to mohli ještě posunout kousek, ale uvidíme, jestli to budeme hrotit. To je jediná taková neduha toho, že to nebude úplně licovat s kolem, teda s lemem kolo. Ale vlastně ono licuje. Co se týká kufru, tohle víko musí vážit tak 600 000 tun podle mě, ale kufr je obrovský. Což jsem byl mega překvapený, tady vidíte Jiříkův batoh na kameru, který vlastně nezabírá skoro nic. Plus jdou sklopy samozřejmě sedačky, takže z toho uděláte obrovský prostor, kdybyste tady neměli tuning. No, pokud byste. Tuning na hudbu. Ale když sklopím tu druhou stranu, no nemusíš jít na lyže. Hej, podle mě by se v tom dal spát. A nebo na lyže s tím jet, to by bylo bomba s tím sníženým podvozkem. Mhm, to je. Ne, ale čumím, že je to fakt prostorné auto. Čekal jsem, že to bude mnohem menší ten kufr a je to hluboké. Není to úplně praktické, protože musíte jít jako takhle, ale je obrovský. Co jsem si zjišťoval, tak Eclipse mají obrovskou neduhu v tom, že hníjou tady, pod tím víkem. Tady v těchto místech. Podívejte se, to je úplně brutálně zdravé, je tady originál rezerva ještě. A samozřejmě oblíbené polské odlučnění. Ale tak prostě to je kult. Všechny polské auta mají kamu zesáky, basáky a odlučnění. A tohle nemá basák normální, má ten lepší repráky ve dveřích. Tam hrozně to topí. Vodní chladič je tady udělané takové odstínění z vodu. Jsou tady natáhané takhle všechny kabely, hadice v takových bužírkách. Tohle sání je udělané tak, že je pěkně zavřené v takovém boxu. Takže to vůbec nežere vzduch odsaď, ale pěkně ho to bere tady přívodem ze spodu. Což je za mě super, že to je takhle udělané. Je tady udělaný rozpěra, je tady udělaný catch tank a ten motor celkově je fakt mega čistý. Mě to strašně baví, že to není žádný bastl. Je to prostě tak udělané, že si s tím někdo vyhrál a je to mega pěkné. Jo, ale všecko odstínění, všecko to je prostě udělané tak, jak má být. Tady je magic button na přidávání poweru a na to nebudeme šahat. Když nás teda zanechám otevřenou kapotu, tak si s tím potočte, jak budete potřebovat. Ne. To byl vtip, prosím. To byl vtip. Vůbec na to nešajte, je to boost kontroler, který upravuje tlak turba a je to naladěné tak, jak to je naladěné, tak to funguje a je třeba do toho nehrabat. Mně se líbí, že on třeba byl fakt puntičkař. On nalakoval přední nárazník, protože tam byl kousek laku dojebaného a střechu, protože tam byl od slunka taky dojebaná. A on mi říkal, že naschvál udělal plíšky tady ze spodu, z nárazníku, ze tady, aby nenavrtal ten nárazník. Což já strašně cením, protože jsou tam takové detailičky, které ti poskládají ten celek. To je za mě top. Intercooler taky v černé barvě, krásně se tam ztratí, kdyby byl stříbrný, tak z toho brutálně razí. Ty mlhovky tady pěkně černé kryty, světla jsou pěkně čisté. K tomu autu není vlastně co vytknout. A vlastně ani ho nebudu víc upravovat. Chtěl bych akorát to turbo křídlo, ne takové masivní, na tom. Prostě chci jenom jezdit. Klidně mi pište, co s tím autem chcete, aby jsme s ním jezdili, dělali a tak. My to budeme dělat podle vás, protože tady se toho moc upravovat nebude. Podvozek je zakonzervovaný, možná akorát výfuk je originál, akorát koncovka je jiná, tak možná koupíme nějaký nerezový výfuk a jen do toho vlastně vrtat nechci ani. Na čím hodně uvažuju, se jsou ty lambo dveře. Mega na tím uvažuju. A když se na to podíváš, kámo, tak to je bomba. Ten předek se hodí o zem a bude to tam. A teď si vem, kdybych přijel, až bych to otevřel nahoru ty dveře, kámo. A úplně jenom decentní podsvícení pod tím autem. Na to se prodávají i takové splitter kity, že koupíte přímo přední splitter s výstuhama, pod prahy splitter, do zadních narazních splitter, ale vlastně nevím, jestli to chci. Mně se to líbí takhle, jak to je. Já bych na to najebal celochromy VSK F a 19 ideálně. Uvidíme, jestli nějaké někdy budou časem na prodej. Černé, kamo, černé letky.
To by byl banger. Kdo máte skladem, tak prosím, pište. Lambo dveře potřebuju. Na Redshopu jsou přímo na typy aut. Doufám, že tam budou na Eclipse. Jestli jo, kamo, hned order, slevový kód. A kamo... Je to docela drahá záležitost, ale to začínám, myslím, 40+. Já kamo to potřebuju. Já potřebuji tady přijet a otevřít ty dveře nahoru, kamo. Fakt to potřebuji. Protože když prostě přicházíte k tomu autu... Ty bez rámovky. Já miluju bezrámové dveře, strašně miluju bezrámové dveře. Dej se tak, kamo. Miluju to. Asi tak. Pište nám, co byste chtěli vidět příštím videu. A my to pro vás s Eclipsem natočíme. Pokud je tu nějaký eclipsař, který je srdcař a chce se náma dojet natočit video, pište mi do komentářů po tohle video, domluvíme se, klidně ať je vás víc, můžeme natočit ve více video a budu se na vás těšit. Díky moc, že sledujete tyhle videa a vyrážíme dál.